Nesnažíte se mi říct, že to za to nemá. My tady s kámošem asi myslíme, že to zlato bude nakonec nejspíš u Reda. Tak proč jste sem vlastně přišli? Přišli jste si pro kulku do čela? Přišli jsme vám vysvětlit, co se vlastně stalo. Problém byl v tom, že ti chlapci, když se kolem nás vraceli kanionem, byli v ostrým raním proti světle. Takže nebyli moc vidět. Jste si je kurva neměli prohlížet. Ale měli jste je do jednoho vystřílet. Však jsme jich taky dobrou půlku dostali. Jestli dobře rozumím vašemu žvaní, tak se vracíte z výletu bez zlata. Takže teď půjdete a to zlato přinesete. A je mi úplně jedno, za jakých světelných podmínek to provede. Máte dojem, že úplně chápete, co po vás vlastně chci. Jasně, šerife. Jdeme k Redovi pro zlato. Ano! Ano! Jdeme k Redovi pro zlato. Pánové, když už jdete k tomu Redovi, možná byste mi mohli kromě toho zla přivést ještě jeho dceru. Pánové! Život. Samozřejmě. Skoro bych si přál, aby Ruth nebyla povolná hned. Mnohem lepší by bylo, kdybych na ně musel nejdříve vytáhnout některý z těchto kvérů. Chybní za vlasy. Stačí mi hlaveň pod bradu a řeknu jí, ať se slíkne. Nebo jí strčím hlaveň smysl and vest napřímo do pusy. Natáhnu kohoutek, chvilku počkám, a pak jí druhou rukou pomalu budu slíkat sám. Šerife, měli jsme domluvený, že nikdo z vašich lidí na mě nebude střílet. Seš živej, ne? Tak v čem je kurva problém? Problém je v tom, že nejsem živej sám. Ale dobře polovina Redových lidí. A je docela možný, že přijdou na to, že jsem to byl já, kdo vám o celý téhle akci řekl. Neboj se. Red už teď má úplně jiný starost. Protože jsem k němu právě poslal svoje lidi. A teď má Red Ordet už možná úplně po starost. Ale Red to zlato stejně nemá. Sakra, dokud dějete na to moje zlato! Zlato nepatří ani Redovi, ani vám, šerife. Myslím, že za něj nakoupím pastvy. No, poslechni, Rudoku. Udělám ti férovou nabídku. Když mi teď hned řekneš, kde to zlato je, tak ti slíbím, že tě zabiju čistě a rychle a nebudeš dlouho trpět. Navíc dodržím, co jsem ti slíbil, a nezakroutím krkem všem tvým vylízaným bratrům a sestrám, co přežívají na smetišti za městem. Tak to je férová nabídka, šerife. Ale myslím, že to neberu. Ale když já neřekni si, který koleno ti mám prosadit prvně. Tak to, Rudoku! Podělal se s Růzou, nejsou nabitý! Nejsou nabitý, Rudoku. Tahle nabitá je. Já jednou zůstávám druhý a neúčastný. Jako bych byl bez smrt a zmrt. Jako dítě vyšlé z vína,
které se do sebe vzpělám. Proč mi to říkáš? Protože srdce byly krajina. Před domem pana Reda, 20:00, 12 hodin po přebarvení. Ruth, já mluvím o Chainovi a o jeho talentu. No, tak ten má vlasy kvalitní, ale oblečení to já bych vůbec nekomentovala. O čem se s tebou snažím mluvit, je Chainovo nadání pro balet. Ty jsi ho viděl tančit balet, Indiáni přece netančí balet. Ale Ruth, vždyť si mu minule poučovala baletní piškoty, říkám, že má ohromné taneční nadání. Dobře, prosím. To, co máš v těch manžetových kroplíčcích, to jsou... Brilliant. Myslím, že byste ho měli nějak podpořit. Pošle mi jeho dětem nějaký obložení šestý. Ale Ruth, pro boha, Chain nemá žádný děti. Měli bysme ho podpořit v jeho tanečním talentu. Může tobě chodit na hodiny baletu. Jasně, prosím, mě je to jedno. Nevíš náhodou, kde by se v tomhle zapadáku vydala sehnat? Cigaretová špička ze slonu? Ale Ruth, ty přece nekouří. To je pravda. Zapomeň na to.
chlapče, ale nevím, jestli tě za to nepověsí. Kurva, jak nepověsí? Chcete trhlit vám do domu, ne? Tadyhle trut, a který zabíjí vašeho otce. Tak to bylo možná lepší, že si je postřílel. To bych řekl. A teď si udělám zářezy na kvéru. Ty mi, Prisi, dosvědčíš, že jsem odprásil tyhle ty chlapky sám. Podívej. Jak má kůlku? Přesně uprostřed čela. Jo. Neměl bych jít ještě odprásknout šerifa, že bych jich jako udělal 4 za den. To by bylo tebe velmi pozorné. Dělej to pro nás, prosím, vaňte. 5 kulek! Stačilo mi 5 kulek! A to mi dosvědčíte. Ten psychopat dnes ještě určitě někoho zabije. Hele, Brisi, ten chlapík má opravdu krásný šátek. Růz, ten chlapík je mrtvý. Má kulku v hlavě. Přines mi láhev whisky. Hele, Fízle, víš vůbec, že jsi v tomhle městě jedinej, kdo kromě toho teplouše Brise pije cappuccino? Z toho je sranda, vážně. Možná to je ve mně, že jo? Asi se trošku mimo, ale jak směšný? Myslíš směšnej jako klaun? Bavím tě? Směješ se. Proč bych tě měl sakra bavit? Nemůžeš těch blbostí, Vízle, tohle je fakt bohraný. Neboj se, pojď. Šerifovi lidi. No máš štěstí, Rede, že jsem ty chlápky odpráskal hned tady za dveřma. Všiml jsi, že má kulku přesně uprostřed čela? Pánové, tyhle ty gaunery jsem odpráskal sám.
Jsou to lidi šerifa Winchestera. No tak jsem se k němu jako vypravil, abych jako zjistil, oč tady kráčí. A on? On si tam leží podřezenej jako pod svinče. Kromě toho, pánové, co myslíte, že jsem tam ještě našel? No tak nám to pověz. Tak tohleto, pánové, tohleto podrž, jsou bouchačky našich kamarádů. Mustanga, Williama, Delvina, Tesla. Takže? Takže jsem tam odpráskl, ale jsem tu blbou služku. Ale ozbrojená byla příčerně, takže já si dělám zářez i za služku. Dneska, pánové, mám 4 body. 4 body. Tak to je moc pěkný výkon. A proč jsem pro boha vlečeš tuhletu stařenku? Elkete, čemu nám pro boha bude tahle babka? Víš, chlapče, braní zajatců má určitá pravidla. Ve zkratce se dá říct, že zajatce bereme zhruba ze dvou důvodů. První je pragmaticko-informativní. Bereme prostě zajatce, kteří nám toho mohou hodně říct. A druhý důvod může být esteticko-spirituální. Ovšem v takovém případě bereme za zajatce pouze mladé a nevinné dítě. Sakra, tu babku budeme mučit! To se ocitáš v úplně jiným žánru. Sám nevím. Učení stařenky. Co by to mohlo být za žánr? Vsaďte se, že jste jen babičky, vymlátím, kdo zabil šerifa Winchestera a co tady hledali tyhle tři šerifovi chlapci. Tak hodně štěstí, chlapče, ale ty si hrát prosím tě někam jinak. Tak pojď, babino, budeš zpívat. Pro těch bouchaček je jasný, že nás na zpátečku ještě přepadli šerifovi lid. Že je Winchester Downer, to jsme věděli, ale jestli zabil taky Levise a Wranglera a má teda naše zlato, tak co kurva hledal ještě u mě v domě? Zajímalo by mě do Winchesterovi celou tuhle akci se zlatem prask. Čejeme, co si vlastně vyčmuchal u toho farmáře Grahama? Když jsem se přiblížil k jeho farmě, zjistil jsem, že už je tam šerif a jeho sluha. Co bylo dál, jsem pozoroval oknem. Co, pánové? Já si myslím, že Graham musel být teplout. To, co jsem viděl oknem, byla děsivá podívaná. Děkujeme ti, Bože, že nám dáváš sílu obdělávat tvou půdu a že nám umožňuješ žít z darů, které nám půda dává. A také ti děkujeme za ty fazony. Amen. Dům farmáře Grahama a jeho rodiny. 10 hodin po přepadení. Dobrý večer, farmáři Grahame a jeho rodiny. Posaď se, šerife Winchestere a jeho sluško. Jestli pak víte, šerife, proč jsem vám nabídl večeři. Grahame, já jsem nepřišel na večer, jsem tu služit. Vyšetřuju přepadení dostavníku plnýho zlatu. Zdá se, že to jede redová plazda. A je možný, že se vraceli přes svůj pozemek? To jídlo se vám nabídnul proto, šerife, abyste viděl, co Bůh dává těm, kdo poctivě obdělávají jeho půdu. Zatímco vy, šerifové, a jejich služky se nalejváte viskou. My jsme rádi, že se v potu tváře zmůžeme na misku fazoly. Sakra Graham! Neviděl jsi tu nějaký pistolníky? Šerife, celý den jsem musel těmato rukama orat, kráčet, krvi, sít, dojit, kropit, oko.
Fiene, zda mi nechceš říct, že ten vidlák Graham je úplný idiot. S moukačkama se poflakují nepoctiví muži. Poctiví muži pracují na poli a modlí se. A co na to, šerif? Já jsem člený Graham a vy o co víš? Samozřejmě. Nedává smysl. Já že by se nějak Graham dostal k našemu zlatu. Proč by Levis s Wranglerem dávali někomu naše zlato? To byli mi kámoši, to by mi neudělat. A je vůbec možný, že by farmář vzal zlato dvěma nejzkušenějším chlápkům v Texasu? Přece by si Wrangler a Levis nenechali si zlato od takového burana. Já si odskočím. Sakra, tak kdo má teda naše zlato? Sadím se, pánové, že neuhodnete, co jsem vymlátil z té stařenky. Šerif Winchester každý ráno spořádá ke snídani 12 vajec. Ale samozřejmě, když se nám řekne ještě další věci, když mi dáte trochu času. Tak to s námi opravdu moc pomohlo. Já myslím, že ta bába to má v hlavě úplně pomotaný a nedá se jí věřit. Nikdo z nás do těmahle rukama poctivě obdělává půdu. Si nemůže dovolit spořádat ke snídani 12 vajec. 20 vajec! To jsem já neměl na týden. A to jsem musel každý den ráno vstát. Dojít. Kropit. Odesklat. Odesklat. Nabrousit. Pokosit, zhrabat, naskládat kousky, usušit, a to nemluvím o orání. Zadím se, pláči, že neuhádnete, co jsem vymlátil z té staženky. No co pak, průměrnou spotřebu fazolí na hlavu ve Winchesterově domácnosti. Ale chcete, neměl bys tu bábu už nechat. Ta staženka mi řekla, že poslední dny měl u šerifa Winchestera pečený, vařený, tady náš kamarád čeje. Jsem říkal, že ta bába je úplně pomatená. Tomu bych se vůbec nedivil. Rudochu se nedá věřit. Ahoj, Rud. Já bych se vsadil, že ten Rudy Parchant má na svědomí naše kamarády Wranglera a Levis. Poslední, jistě. Wranglera a Levise nikdo z nás, co žijeme v tomhle městě, pořádně nezná. Teda jistý, co je v tuhle chvíli jasný, je jenom to, že to byli tví nejlepší kámoši a někam zmizeli s naším zlatem. Wrangler a Levis jenom tak nezmizeli. Já vám říkám, že Chen ty dva sledoval. Ze zálohy je zabil, někam schoval naše zlato, pak zabil farmáře a jeho rodinu, kteří ho u toho viděli. Jistý. Já když tě tak poslouchám, tak pomalu dostávám tadyhle z Rudocha strach. Takže podle tebe má na svědomí Wranglera a Levise, farmáře, jeho ženu a kluka. A to přesto, že je známý tím, že neumí ani pořádně tu žebou hražu. Vítej, Čeku. Já vám tvrdím, že ten Rudoch je nebezpečný parchant. Teď jsi mi otevřel oči, no jasně, podívej se na něho, to je jasný zabiják, že jo? A kdo má podle tebe ještě na svědomí? No šerifa Winchestera přece! Ale
a že doufám, že mi to neupřeš. Syne, podlehy se máš naše zlato a ještě si stačil pozabíjet půlku města. Já vím, že to zní divně, ale podle toho, co jsem viděl, si taky myslím, že Čejen má na svědomí farmářovic rodinu. Proč si to myslíš? No, viděl jsem ho na farmě, jak tancuje nad hromadou jejich mrtvo. Myslíš, že by teda Čejen mohl mít i to zlato? Možný je všechno. Poslední si. Winchestera nemohl oddělat jenom tak jeden úkol. Na to museli být nejméně dva hodně dobří pistolníci, jako třeba Wrangler a Levis. A nebo jako třeba Wrangler, Levis a ty. Hele, kusno! Ty to všecko popracíš proti mně! Já bych z Čejena vyvádil, co se vlastně...